Tak já bych vás chtěl přivítat tady v Kuřimi na 8. ročníku o vánočního kapra SDH Kuřim. Vážíme si, že jste se utrhli od rodin, od pečení cukroví a tak dále, přijeli si zasoutěžit, potkat se ještě před Vánocema s kamarádama. Asi už do konce roku nebude ta příležitost, to co mám info, tak Bořitov letos nebude. No a já to asi nebudu zdržovat, dáme poradu velitelů, ještě než ji dáme, představím sbor rozhodčích, takže hlavní rozhodčí bude Jara Musílek, SDA Kuřim. Na základně Pepa Drabálek z Šaratic, ten se nám teďka převlíká. Starter Zbyšek Pěnčík, SDH Hlubočany. Spoj Savic a nakádi Lucie Lízrová, SDH Račice. No a na terčích bude Luboš Švárc a Honza Vitula, SDH Kuřim. Takže poprosím o poradu velitelů. Takže pozor, rozchod. Já ještě než přijdeme k vystoupit sponzory, kterým těmto děkujeme, bez kterých by to nešlo, ať je to televize Kotva, Aleše Kadlece, město Kuřim, auto Petr Kuřim, Aleš Bauer, výroba nábytku, Famas Pol SRO, Campos SRO, potraviny na poliklinice, stolařství Kuřím, Motokeny, Juza, servis a prodej nářadí, rodina Dančáková, družstvo žen, SDH Kuřim A, Elprak, firma, která vyrábí z rozvaděče, no a neposlední řadě firma Alestra, výroba a prodej dětských hříč.
33, vlevo 18.30. Takže levý terč 18.30, pravý a výsledný 18.33. Takže po čikovu a hozené rukavici se nám chystají Sudice okres Blansko ve složení na koši. Lukáš Sedláček na středu Savic, Matěj Ptáček, Stroj, Jirka Špidlík, Bčka, Vojta Lžičář, rozdělovač Ondra Špidlík, levý proud Roman Esler a pravý proud Aleš Navrátil. Výsledný čas je 21.21. Se nám bude připravovat. Začíná pomalu svoji přípravu. Mladý, ambiciózní tým ze Šaratic. Kluci, letos se jim celkem daří. Začalo to už loni právě tady, kdy se jim konečně poštěstilo. Ideální čtvrtý místo. Tady první 1999, ale to se počítá. No a největší úspěch za vyhodnotí první místo na jejich populaci soutěží. A vidíme, že tam informace závodníky, jeho náhradníka, který jeho počítal, program, který
David Řeťarez, Stroj, David Herman, Péčka, Mikáš Šampařík, Rozdrováč, Tomáš Frýč, levý pro Lukáš Kožina, pravý pro Jara Radván. Nejlepší čas na 3B dosáhli po 17.46 a na 2B 15.20. Pravý a výsledný 21-27.